Džus. Určitě už jste slyšeli v posledních letech pojem otužování. Je to fenomén, který v posledních letech nabývá na extrémní síle a spoustu lidí se vrhá do studených sprch, který hodně pomáhají zdraví. Jenomže potom je tady skupina lidí, která to dotáhne ještě dál, a to, že jdou do rybníka. Já už jsem studený sprchy zkoušel několik let a musím říct, že jsou fakt super. Teď je čas na to zkusit rybník. Takže jdeme na to, vyrážíme a pojďte se mnou. Tak jo, mám zabalených několik věcí, plavky, logicky, ručník, další očekávatelná věc, termoprádlo. Věc, která je neskutečně důležitá, protože jinak tam chcípnu zimou upřímně, takže jdeme. U nás to vypadalo, že prší jenom trochu. No jen to řekni. Ti, že tady odsud sem budu to vádovat. No jasně, jako každý. Jo, to bude mega dobrý. No nic, my se jdeme převlíknout a lezeme tam. Disclaimer, než tam vlezem, nezkoušejte tohle doma. To tady bude na břehu, když tak, ale rozhodně jako není to dobrý zkoušet samotnej, když nemáte nějakou přípravu. Takže jenom varuju. Jdeme? Jdem. Počkej, ještě jedna věc. Jak jako počkej, já už jsem ready. Nebylo by to ono, kdybyste měl zaznamenaný Garmin. Ty kráso, se klepu jak starý abstinent, ale jako jsem rád, že jsem to hecnul, čekal jsem, že tam budu trošku díl. Tak minulý rok jsme tam dali extrém. Jo. Já to video i možná najdu. Já ho taky mám, máme to jsme tam byli asi třeba jako 7 minut. 4 nebo 5 myslím, ale takže jako jsem spokojený s tím, ale teď ty vole, jsem úplně rudý jako, takže... A já mám pro vás dva řešit challenge, to nebyla sranda. Uvidíme, jaký termín si stanovíme, jestli to bude třeba jednou měsíčně, jednou za 14 dnů, ale chodit, já pravděpodobně budu kupovat normálně sud a budeme chodit ke mně do sudu. Klidně. Když se domluvíme, tak klidně do rybníka. Jako klidně, ale ty vole, to bude strašně vidět, jak se klepu. Je, bude. Já se úplně klepu celý, dobrý. Jdu se oblíknout a challenge proberem. A je strašně jako znát. Já poda.
ty na nohou ti strašně žáš stabilitu. Aha, jo. Živce a to čír. říká i teda spousta lidí, když jako jen ta umrzne malíček na noze, taky to znají prostě. Jo. Přesně takový jak se klepu, jak fakt ty krásné epileptik. Já si 100% bundu nesundal. Já taky ne. Jo, teď mi rozmrzají normálně prsty na noze, to cítím. Ale jako normálně věřím, že tohle může být nebezpečný pro někoho. No jasně. Jako, Pro lidi, obzvláště se slabým srdcem. jo, tohle to vůbec nemusí být dobrý, ale když máte slabý srdce, tak to neskoušejte, jo, ale myslím si, že to stojí za to vyzkoušet. Sud na vodu. 300 litrů, to mě táto zabije. 50 cm na výš, to stačí, ne? To stačí, to si za to dřepneš. Minimálně jako takhle. Jestli ty ho chceš, tak klidně se tam můžeme vzít podívat a já se rozhodnu na místě. No jdeme ještě se podívat na další sudy. Jak se ti líbil sidequest? Nebo já jsem tam byl jen po nohy a už teďka umírám jako reálně. Takže příště s náma. Příště s váma. OK, Celý připravím a... to je dobře. Ty jdeš taky příště. No já jdu úplně, jenom prostě ty šrouby teďka tomu nepomáhají, no. Yes. Ne, v koleni ne, No, ale v puse. do čelisti mi dali teďka. Mě takový to nepříjemný, podle mě to zná každý potom, co vám vytrhnou zuby. Jak ty rány nepříjemně tepou, no, tak já to mám ještě v té ráně šroub. No, a Jo. jak to tělo prošlo tím šokem, tak je to fakt nepříjemný, no. A já mám challenge to vydržet díl příště, protože jsem čekal, že vydržím tak 4 minuty. Vydržel jsem, nevím, Sválně, já jdu vylet, minutu to a vůbec. půl třeba, něco takového. To je tak, když máš rodiče, který tě podporují v debilních nápadech. Jo, tak to bez diskuzí. Normálně vezmeš do ruky, prosím tě. Viděl bych to doprava. Asi jo. To je tvůj sen, tohleto. Ne, není. Jak se opovažuji? No jo, už vidím target. My jsme retardi. No to ne. Ty ale ten bude třeba ten je za 3. No to je trošičku horší. Ale tak jako zase je to kvalitka, že? My potřebujeme velký objem. 459. To už je trojnásobně drahý. Mhm. Chceš tenhle, nebo berem ten pod tím? Asi ten, no. OK, klidně. Jak se, kámo, takový sommelier barelů. Jo, ale prostě jako... Jdeme s 2 barelama, třeba několik hodinu potom, co jsme byli v rybníce. My jsme fakt autistický, jako. Ale tak, To se v životě nenají. až to ospravedlním tátově s mámou, tak to bude dobrý. A věřím, že to jako pomůže, no. Vy táto se tak z toho udělá uštovnu na vodu. Přesně, když tak se to použije jako další skladiště na vodu, ale já miluji, jak já jsem takový klidný, jakože takový konzervativní a ty. Jolo, jdem to udělat a já. No já nevím. On se bál zavolat tátovi normálně. Ne, já totiž hlavně nevím, jak jim to vysvětlím, jako a ty. No, on mi tady pořád básní o tom, že se bude otužovat. No a jde se s barelem domů. Přesně, ty vole.
To je okay. To je crazy tohle. To jsem nečekal, že dneska budu jako dělat. Ale by the way, jedna z věcí, kdybyste náhodou zjistili to, že vás jako vlastně otužování baví, jak s ledovýma sprchama nebo něco. My jsme oba dva s tom doma to čuměli, ale za jeden ten barel i zvykem 480 korun. To není moc vůbec, jako. Není no. A je to 300 litrovka, jako. Takže šílený docela, že to je levný fakt. I když můžeš si potom vybrat ten sud za těch 3000 něco, že jo? Mě by zajímalo to srovnání. Mě taky, ale podle mě to bude úplně to stejné, jenom to má design. Ale tak někdy v budoucnu. Možná. Já bych chtěl takovou tu dřevěnou tu káť. Vysloveně jako ice bath. Ale to je za 2. My jedeme to vyložit domů a to bude asi všechno už. Tak jo, a tohle je konec tohohle videa. Já vám děkuju, že jste ho dokoukali až do konce. Vím, že bylo takový víc random, ale chtěl jsem vám ukázat, že i takovýhle věci jdou teď na podzim dělat, že prostě můžete dělat i jolo zážitky. Neříkám, že to i pro mě není výstup z komfortní zóny, naprosto je, ale to jsou zážitky a toho se tohle musí dělat. Tak jo, ještě jednou díky za zhlídnutí, jestli se vám to líbilo, dávajte odběr, like, koment, cokoliv. Vidíme se u dalšího videa, zatím.